Uklízečka však zůstala podezřívavá, protože viděla, že všechna rodinná auta stojí před domem. Zkusila situaci ověřit a zavolala majitelům, ale nikdo jí to nebral. Nakonec se rozhodla kontaktovat kamarádku, která mluvila anglicky, aby zjistila, zda opravdu nemá uklízet. Poté, co jí kamarádka potvrdila, že vše je v pořádku, uklízečka odjela. Divilo jí to, protože si také všimla zaparkovaných aut před barákem. Když zvonila, Dahlgren vyšel ze zadní vrat garáže, přebral poštu a rychle se vrátil dovnitř. Po jejím odchodu polil těla svých obětí hořlavinou a zapálil je, aby zahladil stopy. Kevin si objednal taxík, kterým se vydal na letiště do Vídně. Po cestě si vyměnil dolary za koruny, jak požadoval řidič, a stále přemýšlel o tom, co právě udělal. Cestou poslal své kamarádce do Ameriky zprávu, kde přiznal, že znežil 4 lidi a informoval svého známého z USA, který mu pomohl sehnat práci na Brněnské univerzitě, že je na cestě do Vídně a brzy poletí domů. Poslal i krátkou zprávu matce, že rodina už nežije, ale neuvedl, že to má na svědomí on. Na letišti si koupil letenku a následující den, 23. května, odletěl do Washingtonu, aniž by věděl, že po něm již intenzivně pátrá česká policie.